Vítáme vás u nového videa a dneska tady se mnou je Koubí. Čau. Eddie. Jo. A on teď je za kamerou a máme tady sociální experiment. A co budeme dělat, Edo? Takže tenhle se MacBook položíme asi někam sem. A nebo semka za rok. Nebo semka za rok, ještě nevíme, uvidíme. A potom budeme čekat někde tady v křový strávě, nevím kde, na stromech, to je jedno. A počkáme, budeme to natáčet a uvidíme, když někdo půjde, tak to budeme natáčet a uvidíme, jaký jsou lidé, jestli by nechali prázdnou krabičku od MacBooku ležet na zemi, nebo si ji vezmou v domění, že je to MacBook. Když tak v tom MacBooku nic není, Eda zapomněl říct a dáváme tam Červenýho jahodovýho gumového medvídka. Jo. můžeme to zavřít a jdeme se schovat. Lidi, teďka jdeme schovat ten MacBook, ne tam, jak jsme říkali, ale jdeme to schovat semka. A se na to nikdo neuvidí. My to schováme. A my se jdeme taky schovat. Jdeme se schovat přímo tam, kde je Eda a ozveme se, až někdo projde. Čau. Takže Koubí se schovat. To by bylo prdel, že bychom tady šli a jenom by začal zvonit mobil na stromě. Kam se schováš? Tam dozadu budu čekat, až přijde někdo. Jo. Eda se schová tady na strom. Já budu spectator. Nebo tady možná půjdu za roh. Jo, tady asi půjdu to zakempit za roh. Takže Kuba je zpátky tady, dlouho tady nikdo nebyl, nebo neprocházel, takže jsme se domluvili i s Edou, který je tam na stromě, který hraje bravko, že se přemístíme. Takže teďka vyrážíme se přesunout na další lokaci, protože tak nám to zatím moc nevycházelo. A doufám, že nebude to přesně takovýto angláku, že no jo, no. Ne. Takže tady dáme timelapse a uvidíme se, až se někam přemístíme. Čau. Jdeme. Takže teďka jsme se s Toma rozhodli, že tady to někde necháme. Půjdeme asi... Možná, že tam jdu na ty cvičení. Jo, na to cvičení. Takže teďka jsme se s klukama rozhodli, že půjdeme tam na to cvičení. Momentálně jsme na tom místě, kde jsme natáčeli schovku, 1 a i 2. A doufáme, že senka někdo přijde. Takže jsme tady zase s Edáčkem. S Koubím. A máme tady trošku menší upgrade. A necháme to asi tady. Půjdeme se schovat tam, kde chce. A uvidíme se, až někdo bude procházet. Tak se čau. A jdeme se schovat. A asi se vydáme tam. Tam? Ok. Tam. Necháváme to tady a jdeme se vydat tam na ten. A jo, točím teďka. Tak to střílíš. No to právě je. Uvidíme, jestli tam to vidí, jestli aspoň na telefonu na trhu. Vidíte, že jsou tak dobrý. Ne, já to natáčím oboje. Jestli to vleze do záběru, Edo. Někdo tam není? Hej, Edo, ale připrav se, že poběžíš, jo? Připravím se. Jo, Bude to úplně... Podívala se. To si děláš srandu. On se podíval a nešel se. Kámo, kdo by to udělal? Hej, Kubo, tam teďka někdo prošel a on si to nevzal. Tak tam míročný. Hej, kdo by reálně? Jako mám vzít úplně tu stejnou. Co? Tu krabičku. Kdo by reálně nevzal iPhone, když vidíš na zemi? Tam nejdou. Čekaj, kam jdeš? Vyměnit tu krabičku, jako se ká. No, víš co, tady tohle tam dej a přinesme ty 2 krabičky. Tu širokou a tu tenkou, jo? Ty 2 krabičky mi přines. Já udělám to, že prostě se někoho zeptám s tou krabičkou. Jo, a v popisku videa máte kanál Eddieho. Jo, odebírejte mě.
Jak se jmenuješ? Jmenuji se Eddie, ale nevím, jestli to najdete snad, jo. Jak se to píše? E-D-D-I-E. Eddie, Jo, takže... s velkým E. Takže mě odebírejte, dávejte lajky, mám tam docela slušný videa, myslím. Co? Tak jde. No, tady jde. Jo, Koby už jde. Čekaj, tam někdo šel? Jo, tady tam to je stano, tam to nevzal ani za nic. Ty iPhone. Všechny borka ani neví, co to je iPhone bez tak. Ona má nějaký Nokia 1. A vy se s klukama přemístíme. Tam dozadu na altánek. Kam? Tam dozadu na altánek. Možná vám tam dá Tam editor nejde. ještě mapu. Takže možná to uvidíte ještě líp. A jinde jsme... No to už vyjde! Jsme na parku Plachty. Takže teď se tam vydáme a doufám, že tam bude lepší úlovek. Tak zatím čau. A přijdu a prostě budu mít všechno v ruce a řeknu. Vidíš? Tomuhle se říká... Ráj. Tomuhle se říká život. Mít iPhone a zahodit a nic si z toho nedělat. Máme tady 3. den. MacBook necháváme tady a jdem se schovat kam? Schováme se tam, jak tam jsou ty schody dozadu. Jak tam je to mezi červeným a bílým autem. Až tam budeme, tak vám dáme vědět. Tak zatím čau. Tady se otevírám svůj MacBook a tady máme pěkný výhled přesně tam, kde leží ten MacBook a schody vidíte, ale to nevadí. A otevřáme na pravou i na levou stranu. Jo. Uvidíme, když někdo půjde, tak vám dáme vidět. Čau. Takže jde tudy. První člověk. Vydáčku Lenová. Že tam To je lopaťák. Takže my se jdeme teďka zkoumím přemístit a dáš je na záchodě. Ukáž, jak to vypadá. Nerozbil se to. No! Edáčko! Zajímavé! Nech to! Bude to fungovat? Čekej. Jo, dobrý, funguje. Máš štěstí. Dobrý, no Ty dobrý. kráso, ukáž to ještě Kámo. jednou, jak to máš rozbitý, tady ten bok. Tady tohle. Kámo. Takže u dalšího kreše zatím bajku. Kam se přemístíme? Asi se přemístíme tam k tomu ořešáku, ještě uvidíme. jednou Až tam budeme spadne. vědět, tak vám dáme No, zatím vědět, kámo. tak zatím čau. Takže už jsme tady. MacBook je tam. A když tak jsme byli tam nahoře, na té vyhlídce. A počkáme, až někdo půjde a natočíme to. Dimpan se podíval, ale nevzal si to s tou malou holčičkou. Ludvo, nenatáčej to. Takže k nám přišel i Albí. Na chvilku. Hej, tam někdo jde. Hej, bude smářit kapucu, to bude docela sus. Protože kdybych náhodou musel běžet. Už jde k tomu, už jde k tomu.
Ty vole. Hej, viděl nás? Nevím. Kýjo jedu! Dobrý, Albi. Já mu naběhnu. Takže sociální experiment nám dopadl dobře. Naštěstí jsme si pozvali Albího, který nám ho pomohl chytit. A Za to moc děkujeme. dávajte lajky, odběry a čau!